Čus, vítáme tě u dalšího videa s golfíkem. To nebyl han? Ne, to jsem byl jatý magor. Fakt? Ty debile! Za to může Krištof. Tak já ti jednu kuličku dám, ať máš. Takže dneska jdeme udělat z mého golfa ještě krásnějšího golfa. Hej, vy se smějete. Jediné, co je na hovno, jsou ty střední světla, kámo. Hej, vy jste, ale dost z vás psalo vyměnit světla, takže si je vyměníme. Uvidíme, jak to bude vypadat. Buď tam nechám, nebo ne. Jakože zatím jsem fakt jako hodně v rozpadcích z těch světel. Ale třeba to bude dobré. Dneska si uděláme světla, uděláme si lipa na narazníky. Protože nevím, jestli tam budeme dávat R32 narazník, anebo jestli dáme tady tyhle. To se musíme domluvit ještě s váma. Takže skvěle fungovalo předtím. Hej kámo, skvěle fungovalo to Octavie a Golf. Akorát zatím vedu asi o 200 lajků. Takže uděláme něco podobného, protože tohle je skvělá varianta, jak s váma upravovat toho Golfa. Takže určitě zase kontrolujte příple komentáře nebo komentáře, co tam budu mít za můj profil. Hlasujte mi, ať víme, co to na toho Golfa dát. Takže dneska uděláme ty lipa, dneska uděláme světla a vyměníme konečně i sedačky, takže se bude moct projet. A volant, uvidíme, tenhle bych dal pryč, dal bych tam dřevěný. Jdeme na to. My jsme zvolili variantu, tu už je za mě a já se zatím stojím. A takový ti kluci, co to dělají doma z pasovin, tak budou asi naštvaní, ale za mě v dnešní době už je úplně zbytečné dělat držáky sedaček z pasovin, protože to stejně každý dělá tak, aby to fungovalo, aby to prostě tam bylo. A v dnešní době, kdy už na Rejšopu najdete x výrobců, kteří vám připraví konzole, které vypadají kulturně, jsou funkční, splňují nějaké požadavky a nestojí za tolik peněz, to si myslím, že je mnohem jednodušší si to objednat, namontovat si to tam a cítit se bezpečně ve svém autě. Takže jsme objednali konzole, objednali jsme i pojezdy na konzole, že v golfu bude jezdit víc lidí než jenom já. Uvidíme, jak to tam pěkně fitne. Tyhle jsou označky OMP. Jakože já nechci disit OMPčko, ale trošičku kamo, mohlo by to být aspoň potisklo. To je samolepka, víš co? Co čekáš? Uvidíme, no. Vím, že do 46 byl problém, že? No. Ale když ty měl dobrý point, že třeba před face a po face, kamo to nemá trošičku jinak, ale může to být blbost. Oj. Já si myslím, že ne. Co řekne, Han, tak je svatý. Ty jo, máte spoustu pěkných kousků. Já vím, ale tohle je můj miláček. Je tady je. To je taky můj miláček. Nádhera. Ale je v pěkném stavu, to se sám můžete podívat. Fakt je to jak nové. Můžu? No, opatrně, ale fakt jako, fakt je to moje láska. Aha. No ale počkat. Vy jste inzeroval, že to je manuál a to je automat. Tak to si budeš ještě mladý vybírat? Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů anebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Thank you.
se může... Mohli jste říct, že budeme běhat. Jsi mohl říct, že budeme běhat. Hane, kamo. Ne! Je mi zima. Mě taky na prdel. Takže, máme tady konzole, máme tady pojezdy. Máme tam ty lízátka. Startovací tlačítko si necháme na další díl. Víš, kam ho bude montovat, Hane? Nahoru do stropnice, aby to bylo startování v letadle. Mělo by to být tak, že ty podlipa jenom odsvakneme a nasvakneme tam nové. Pak je budeme se samozřejmě nalakovat, ale mně se to líbí jenom skrze to, že to je a la takový JDM styl. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Co je, Hane, co ty směješ? Jdu se pát na certifikát TUV, ale to není prdel. Podepsal to Diplo Engineer de Schmidt. Duto. Zásty samořezky, všude jen samořezky. A i mlhovky jsem objednal? Hustě, ale počkej, tyhle mají ty Devil, teda ty Angel Icy, tam ty nemají Angel Icy, ne? Já nikdy nechal, proč to drží na tisíci šroubkách. Konečně jsem využil nerazovou misku od mamky. Díky, mami. Hej, mi neříkej, že budu muset podběh dolů. To byl blbost, ne? Kouknem na ty druhé mlhovky potom a uvidíme, jak to tam dám. Tyhle tam, ne, ty tam byly. Okay. A já bych tam asi dal tyhle, ne? Tyhle. Já vím, zase tady je ten Angel, kamo. To je styl jak svině. No uvidíme, to se ještě rozhodneme. Ještě rozhodneme a tady hlavně mám jenom jednu žárovečku. To nebude taky strop. Tohle je předělané na parkovačky, víš? Kdyby ten Angel byl jakoby RGB. Tak to úplně. Já jsem spíš zastánce takových těch podlip a tady těch věcí, protože s těma laminátama jsou fakt akorát trable. Takže když to přidáváte do těch originál narazníků a uchytu, tak je to za mě mnohem lepší, protože to mnohem víc vydrží. Co si budem ty laminaté věci, jak je ťuknete, tak je to v hajzlu. A ono možná to bude stejným systémem udělané tam na tom, že to je jakože zaaretované. Já jsem zvědav, jestli se vám bude líbit to podlipo, když ne, tak já ho prostě, nevím, dám do soutěže, nebo něco s ním udělám a dáme RC2-kovi, ale kluci doskladnili RC2-kovi na Rizshop, nevím, zatím nejsem vůbec rozhodnutý. Když ty jak pokračuješ se sedačkama? Protože podle mě to není konzole do tady toho Golfa. Možná, že je, ale asi na jiného, protože jako absolutně toto nepasuje. Snažte se vždycky plastové věci co nejméně kubat, protože, aha, to nedržel vůbec. Protože plastové věci se rádi už nedocvakávají zpátky. Hanďo, mám pro tebe dárek. Za to, že jsi zaměstnanec týdne, dostaneš ode mě lipo na Golfa. Mm-hmm. Podržíš mi to? Díky. To mám taky zhodit. Ne, jsi normální. Aha, tohle nemá, už vím, proč tam je tolik šroubku, protože tohle nemá vůbec žádné cvakací uchyty, no. OK. Kámo, to je cool. Jako potom se bude ještě lakovat, ale to teďka nebudu řešit, že? Ještě, že to bývalý majitel připravil. Celkem tu sedí, ty vole. Jo, cuť. Co? Hej, podle mě to nebude špatné, ale uvidíme. Hej, kámo, to pojede mnohem líp s těma světlama. Tady v garáži i na YouTube jsou dva tábory na toto světlo. Však hodíme jedno, jenom ho tam položíme, rozsvítíme a uvidíme. Hej, proč to tam jí dodává takovou zbytečnost? Úplně zbytečné. A? Audi. Marian bude mít radost. Kamu tam jí dodává eskapásku místo pantu? No, trochu mi ujeli ruce, no. A pověď se, jak to svítí aspoň. Protože já se rád radím s partou, teďka už je to bílá kikru, tak tam nahodíme tak Hogo narazníček, zkusíme jim to tam poslat. Kamo, sorry, a ty světla nejsou špatné. A to lipuje, dobré. Kamo, není to špatné. Počkej, bacha, největší hejter přichází. Není to špatné. No, zapni blinker, to bude echt. Kamo, sorry.
Hej, není to tak špatné. Kolotočařina roku. Tu kára nemůžeš dojebat. Dobrý. Ale jako k Tesku na Tuning Sraz je to bude o ideálka. Po dlouhém rozjímání a potom, co mě Hans mlátil na záchodě, tak jsme se rozhodli, že necháme ty... To nejsou originál, ale... No jakože jsou, nebo tak, jako mají vzhled originálu, jenom jsou prostě zevnitř. Když pojďme se aspoň na tu žárovku, ještě nevím, tu žárovku, jestli máme. A parkovačky tam můžeme taky vyměnit. H7? Jo, H7, tak ty máme asi. Ty vole, my jsme jedni na něco dávali už. Hej, tohle je mega, protože kluci dali vlastně na Reshop teďka nově značku Foton. Já jsem tomu vůbec nevěřil. Hej, já jsem to dal na 90 a reálně konečně můžu jezdit v noci, protože to se nedalo prostě, vůbec se to nedalo. A teďka s těmahle světlama je to fakt banger. Yes, tak to je top. Takže na Golfa, pokud budete chtít tyhle žárovky, tak mega doporučuju, protože pojďme se teď pak na ten rozdíl. Každopádně tyhle lampy teda budou na prodej, takže kdyby je někdo z vás chtěl, dám vám je třeba o 30% levněji, než jsou na Race Shopu. A nebo parto, se podívejte na Race Shop a klidně vyberte nějaké jiné. Ale my máme booster od Ahaplosy. Jsme schválně, máme jeden do elektřiny, jeden takový obrovský a jeden ten malý a zatím nejvíc využíváme ten malý. Jo, popí. Kamu, úplně to vypadá jinak, jak tam jsou bílé světla, ne? Že vidíte, že nemusíte oživovat světla tím, že koupíte nové světla, ale můžete koupit jenom žárovky a vypadá to hned úplně jinak. Takže to je markantní rozdíl. Zatímco Han vytahuje druhou žárovku, tak já jsem se vrhnul na blinkry. Dívejte, chrom, kamo. Hej, kamo, a ty se směješ, ale prostě já, když jsem měl první auto jako golfička, tak kamo, první věci, co jsem dělal, prostě byly přesně blinkry a tady ty věci. Víš jak, prostě tady tyhle maličkosti, protože prostě... Já tam víc neměl. Je to tak, ale je, tak je to tak, no. Hlavně, aby to měl klimu, že? Já jsem neměl právě, jsem měl švihadla. A normální prostě sporák. Kamo, tohle jsou parkovačky, jo? V dnešní době už. To je halus. Aspoň vyzkoušíme, máme dva typy, tak aspoň vyzkoušíme oba. To jsou oranžové, což je samozřejmě napovídá tady tohle. Wow, to by mi nenapadlo. Dáme tam oranžový nebo bílý? Asi musím. Zkus jak to oranžový, jsem to nevěděl. Já jsem bílý. Oranžový určitě. Asi jo, že. Tip top strop. Tak, nakonec jsme se teda rozhodli na finále jít tou cestou toho, že necháme ty štok světla, jenom že tam předělají ty žárovky. A je to brutální rozdíl. OK, pojďme se podívat ještě na zadní světlo. Mko už byl akční a rozdělal to tady. Každopádně je to jednoduché, drží to na pár šroubkách. Je takové čiré, s černým vrchem, s černým spodkem. Oproti tomu originálu za mě to vypadá mnohem líp teda. Tomu auto to podle mě dodá úplně jiný vibe zezadu. Ještě s tím difuzorkem, který uvidíme, jestli tam budeme dávat teda. Zatím jsem úplně přesvědčený. Já furt nevím, jestli to dát do R32, anebo to nechat v takovém body kitu. Tak, otestujte si první, jestli to svítí. Jo. Jo, je to top, ty vole, jak to bude ještě složené na zemi, kamo, tak to bude vypadat brutálně. Tak, když ty mezi tím, co mi dáme světla, tak přidělal sedačku. Já jsem nikdy polohotnou sedačku neměl, tohle není žádná extrémně drahá, to je tak jako low budget, ale upřímně, podle mě se líp se jde z kořepině. Jakože na daily asi super, a nebude to asi špatné, ale je tady dvojí polohování té konzole ještě, tak to zkusí se ještě naklonit dolů, protože i tahle sedačka má zpátku dozadu a teďka tady je jako přímo v rovině. Takže ono to připadá, kdybyste seděli na lavici. Takže podle mě, když se to hodí na tu druhou úroveň, tak to bude asi OK. Si myslím já. A vypadá to dobře ty sedačky v tom, kamo? Jo. Mně se to mega líbí. Je to super. Jdeme dodělat ty světla, musíme najít ty matičky. A já bych tohle video pak ukončil a šel se radši projet, než dodělat ty zadní difuzor, ten budeme dodělat potom klidně. Mi zapadávala furt ta matička, nechtěl jsem mi hledat žádný jiný oříšek. Karton a jedeš. Dostal jsem tam, kamo, podložku šroubovákem. Protože jsem tam nechtěl bez podložku. Podložku šroubovákem. No. Yes. Tady jste má magnetickou hlavičku, já jsem neohnal magnetek. Tak jsem to přidělal na to a pomaličku jsem to tam soukal. Víš, to mi to připomnělo mi takovou tu hru, jak jsem mačkal tu vodičku a to střílelo ty kroužky na tom.
No to asi nevíš, že? Takhle ty rybičky, jak byly, víš, ne? No, jak s těma kroužkama. Jak jsi měl tu vodičku, jak jsi to mačkal a tam ty kroužky do toho padaly, jo, pamatuju si to. Ale tak Jemko je z mladý, on se to asi nebude pamatovat ještě. To je zadní toto? Jo. Co jsi těkal, vole, tu trošku? To podle nebude chtít každý 15 letý tuner. Kapotu bych koupil nějakou ještě. S pořádným nafukem, víš, jak jsem měl kam. No však, tady, aj tam bych, nebo vyřežeme, uděláme. Uvidíme, když tak dáme R32. Uvidíme, aspoň se rozhodne v tomhle videu. Jako R32 je pěkné, co se mi líbí, ale takhle zase to má každý, no. No právě, to je to, já jsem nechtěl mít to, co má úplně každý, víš. Dávám vám do komentáře teda R32 bodykit nebo tenhle bodykit. Ježíš, ty světla jsou krásné, kámo. Ty se fakt povedli. Napište mi, jestli bodykit R32 nebo tohle tam dáme, parto. Kas to taky nejsem penačený, ale prostě. Napište toto, a je to pořád na kolotočaři, nadáme ještě kapotu s nadechem Need for Speed. To co tam ještě dáme, jsem to ještě. Jo, já bych tam dal, no man, Need for Speed. Kokos Carbon. Ne Carbon. Jako je to také, no. Underground 2. Pořádně až tak pocit bych to dal, tak bych to dal, ten vyfuk dovnitř. To by byl styl, ty kokos. Ale prostě R32 fakt má úplně každý, no. No však jo, kolotoč je lepší. Jsem v rozpacích. Světla mi zakázali, vole, všechno mi zakazují. Ale já bych udělal jako takového nějakého stravňackého golfa. By dva napíšu do chatu a jako něco takového bych tam dal. Pořádné Prahy, křídlo zadní, na střechu sání kapotu stravňackou. Křídlo. Že? Napište do komentáře, jestli byste to chtěli tak, jak je tady v Need for Speed Underground. Dívej, top speed naplno bys měl. Ty vám docela vylíze je taky jebav, že? Jo, že? To to dobře? Ježíš, to vypadalo přesně. Hej, ne, já si to předělám do té R32, kamo. Ne, Underground. Napište fakt Underground, anebo R32. Já věřím, že vyhraje Underground. Jako ono to není špatné, ale... Jako děje zadní lampy jsou boží, kamo. No, vše to jsem čekal, ty jsou pěkné. Kamo. Jsi dobré, jak cif. Není to moc pěkné, no. Jakože, možná, že kdybyste nedovali ty mřížky, tak je to také lepší než on. No, je to asi nemožné. Já si myslel, že to tam budu chtít dát, ale z montáže věcí je montáž třetiny věcí a prodej těchto dvou lip a předních světel. Takže kdybyste někdo chtěli, tak je to k mání. Dám vám to klidně fakt za 30-40% toho, co jsem to koupil, to úplně nové. A objednáme to teda s Filipem už mám dořešený přední narazník RTC2 na e-shopu a zadní narazník ještě objednáme Prahy. Vyřešeno. Pokud chceš ještě víc kontentu, připravili jsme si pro tebe nově i Hero Hero, na kterém najdeš spoustu backstageových videí, spoustu videí, které nikde nevyšly. Budeme tam dělat spoustu giveawayů o nářadí AHA Profi, o Monstry, o kody na Xbox a spoustu dalších věcí. Navíc tam pro tebe připravíme i livestreamy, které budou exkluzivně na Hero Hero, protože když se připojíme na livestream, je vás tam vždycky tolik, že si nestihnu zahrát za všema. Takže na Hero Hero budou live streamy, tak aby se mohli v klidu všichni spolu zajezdit. Budeme tam i pro tebe připravené i auta, které máme v reálném životě. Tak budou připravené i ve hře a budou tam naše vlastní mapy a spousta dalšího. Takže pokud chceš, naběhej na Hero Hero a vidíme se tam. To hada. Sedíš tam i na lavici teďka, že? To je hrozné. A tak hlavně tohle je jako basic spadná sedačka, že jo? Já jsem chtěl jít prostě cestou jakoby... Low budgetu. A to se namontovalo přímo na ty pojezdy, jo? Jo, jo. Ale když to zkosíš, tak to bude dobré. Ale přemontujeme ještě ten volant a půjdeme se projet. Ještě bovko jsme dělali. To jsme pozvali. A to nebylo video. Bylo. Takže v minulém videu jste viděli ještě bovko, tohle je mega hlasité. A je to prostě vyloženě ukázka na 1.8 turbo tam je, na race shopu. Je to taky low budget, ale dělá to. Určitě spousta z nás má auta, které jsou furt v garáži. Zavřené. A vy stojí, že jezdí. Proto jsme připravili teďka v novém dropu pro letošní rok tyhle stickers furt garáž. A jdeme jít na golfa, protože to tu furt stojí. Kdo nám řekl, že to na středu? No já ne, já jdu držet. Tak kluci. Ne, já, pojď. Jako to víš? Ty jsi idiot. No tak už to ale. To tam docela sedí, že? No, máš to, ty to máš hlavně níž než já. Mám taky rituál, že vždycky, když něco doděláváme na garaži, tak já se rád jdu projet. A teďka si připadám, jako kdybych si na školní lavici. Jak to? No, protože ta sedačka je rovně. A je to velmi nekomfortní. Jako jak bude sklopená, tak to bude dobré. A ty pojezdy fungují normálně, ne? Jo, úplně super. Jako by to boží. Já jsem trošku zklamaný z toho bodykitu, ale
Nechám to na vás v tomhle díle, takže fakt zahlasujte, prosím. A ať víme, jak pokračovat dál s tím. Ty světla se kouknem, máme tam stickersku Furt Garage, kterou teďka vydáváme v nové takové jako kolekci, protože za prvé se mi brutálně líbí ten design a za druhé prostě je spousta z nás, kteří mají auta, které jsou furt v garaži, všichni to známe a napadlo nás to prostě udělat takové spojení. Takže uvidíme, jak se nám to bude líbit. Ty světla budou svítit brutálně, kámo. Dálky za ještě nejsou vyměněné. Dobře to jde, že? Na to, jak dáme v letě nějaké sliky nebo něco, kámo, to bude hrot. Ty kámo, přímo Bovko na Redshopu, když to zadaš, dáme nám do popisku tady videa, tak má přímo ukazku na 1.8 turbo. Jako je to kopie HKS-a. No, ať si říká fakt, kdo chce, co chce, ale prostě ten vibe z toho auta dostaneš. Zatím to svezení není furt úplně tip-top, kde máme hotový podvozek, který bude vzduchový. Od Teda Technics, vyzkoušíme to, no to sám zvědavý brutálně a uvidíme. Když to bude na hovno, teď dáme klasický statik, protože kluci z Race Shopu budou mít teďka vlastní podvozky Races, tak když tak dáme ten, uvidíme. Pojď se na ty světla, kam jak to svítí, to je opět to. To máš klasické, to nemáš jen dálky, víš co? Dálky jak objednáme nové, tak to bude úplně masakr. Máme ještě dost práce na golfičku, ale bude to fajn. Já si fakt připadám, že sedím jak ve školní lavici. Ale přijde mi, i kdyby tam šel falešně, nebo že utíkal tlak teda, ale tlak ukazuje dobře furt tady, takže. Slyšíš to? Přijde mi, kdyby někde utíkal tlak trošku. Jako no, to jede pěkně, ale slyším tam takový divný zvuk. Ale to by nebylo ono prostě. Možná je to kvůli tomu, že by tady nebyl tu samou lepku Ford Garage teďka. Dorby? Ne, jako mě to neuráží, mě se to líbí prostě. Ale... Otázka, jak to bude vypadat na kole a na vzduchu, víš? Nevím. Jako není to špatné ten předek, s tím zadkem nejsem moc totožněný. Ale ty světla jsou top. Jako ty se fakt povedly, ty světla. Takže pokračujeme dál v úpravách. Napište mi prosím vás, co s tím body kitem a vidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky a zatím čau. Do not hit my bitch, I'm gonna just hit his lil' quick.